Teď už chápete, proč jsem nejezdil třeba autobusy pro 50 km. To by se nevytočilo. No, protože ani se nejezdí na to velké autobusy. No, ne, cestovka prostě víte, jste strop.
Jo. Svatého Vavřince, je to pláž Praňa, když tak vám potom ještě můžu ukázat na mapě, jak budete chtít. To jsme taky kdysi s rodinou byli. To má asi jenom 300 metrů a to je opravdu jediná pláž dokonce jako se zlatým pískem. No, mimořádně. Jinak jsme těch pláží, třeba v letovisku Kaleta, zajímavý kaktus, jak si můžete všimnout, tak to je prosím vás agáve, je to agáve, ale těch druhů je celá řada, tady to je agáve attenuata. No, tady podle toho atypického květenství, takového jako do... zahnuté, no, takže agáve attenuata. To není to agáve azul a další, že ze který se třeba dělá tequila nebo mezcal, to jste byl v Mexiku. Tady moc těch rovných ploch na Madeře jako nezažijeme. Thank you.
taky teče pramínek. Thank you.
Aha. Kráva. Ale to jest to jest.